Čau lidi, vítám vás u svého dalšího videa, tentokrát se podíváme na něco trošičku jiného než NHLko, NFLko nebo nějaké sportovní hry, protože tentokrát se podíváme na hru Greedfall, což je RPGčko. RPGčko pro mě, osobně, většinou znamená to, že je to pro mě v současné chvíli tak časově náročná hra, že ji většinou nedohraju. Každopádně v tomto případě by vám to zase tolik nemuselo v tomto videu vadit, protože v tomto videu bych vám tady tuhle hru chtěl v podstatě představit. Včera, ještě předtím, než jsem vůbec začal natáčet, tady tohleto video jsem ji nějakým způsobem hrál. Uh, Trošičku jsem se seznámil s mechanikou té hry, porazil jsem první, řekněme, větší monstrum, vyřešil jsem většinu vedlejších i hlavních úkolů v předchozím městě. No a teď, teď se nacházíme vlastně v lokaci, ve které by to všechno mělo vypuknout. Protože tady tahle ta hra, Greedfall, je o tom, že vlastně ve starém světě, řekněme, protože tady tohle je nový svět, uh, tak uh, Zúžuje vlastně všechny ty lidi nemoc. Nemoc, která se teďka v tuhle chvíli nedá úplně léčit. Maminka tady hlavní postavy, tak na něj umírá. No a vaším úkolem je v tomhle případě, v tomhle ostrově, nebo na tomhle novém světě, ostrově, uh, najít lék ale ideálně také dobít tenhle ten svět, aby to byla vaše vlastně nová spása a řekněme nová kolébka života. Takže v tomto případě ten příběh začíná relativně velice zajímavě. Mně se strašně líbí ta stylizace, protože tady tohleto století, ve kterém vlastně ještě je tam, řekněme, velký jakoby, aspekt bojů na blízko, ale už máte nějaké ty muškety a podobně, tak mě prostě strašně baví. Každopádně, aby jsme se to tak nějak celý rozebrali, protože v tomto videu nechci pouze tak nějak jako ukázat část tady nějaké té hry, část nějakého příběhu, chtěl bych vám opravdu ukázat mechaniku, tak začneme tím, že vám ukážu právě teď v tuhle chvíli vlastně celý tady tenhle ten ostrov. Je to ostrov neprobádaný, takže přestože máme tady, tady na tuhle chvíli nějakým způsobem tady tuhle mapu, tak je jasné, že vlastně prohledaná část je opravdu jenom tady tohle první městečko, které tady jako ti noví dobyvatelé, noví jakoby, řekněme, obyvatelé tohle ostrova vybudovali. Jinak všechno ostatní je tak trošičku zahalené a přestože budeme asi potkávat další města, tak by tady měly být především právě ty souboje vedené s různými tymi monstry, které na tom starém světě ještě ani neznají. My jsme vypluli ze Serené, což bylo vlastně to původní město, kde jsme měli i nějakou, řekněme, reputaci. No ale, jak říkám, chtěli jsme vlastně nějakým způsobem se dostat do nového světa, no a nový svět začíná právě tady, takže v tomto případě jsme se dostali tam, kde se v tuhle chvíli nacházíme. Máte tady potom takové menší mapičky, kde to máte samozřejmě daleko konkrétnější, jak říkám, já jsem teprve teďka tou lodí dorazil, takže tady vlastně nemám nic moc prohledaného, teď tady mám jakoby loklej ten vedlejší úkol, který mám ještě právě z té předchozí lokace, který bych chtěl potom někdy dořešit. No a tohle je moje postava, tohle je moje postava, která vlastně v tuhle chvíli má, řekněme, relativně základní vybavení, jak můžete vidět i vpravo nahoře, tak máme vlastně inventář omezený, co se týče nějakého závaží, 119 200, což znamená, že nemůžete brát úplně všechno. Každopádně nejste tady sami, jsou tady vaši vlastně vlastně i kolegové, kteří tady vlastně s vámi taky nějakým způsobem uh, jako by v tuhle chvíli řekněme, se snaží nějakým způsobem propracovat, snaží se nějakým způsobem také vám pomoct s tím, abyste nezemřeli a tak nějak se snaží vám vlastně i pomáhat, co se týče nějakých dialogů, protože RPGčko je hodně o těch dialozích a tady v tomto případě je to znát. Je to znát, protože ty dialogy tady jsou vedeny hodně často a máte většinou několik způsobů, jak ty jednotové dialogy vyřešit. Můžete to udělat pomocní vaší intuice, pomocí informací od někoho dalšího, můžete se tady poradit s těma vašima kolegama a podobně, takže v tomto případě je to tady strašně tak nějak hezky komplexně udělaný, tak abyste si opravdu mohli tak nějak to z vaše rozhodnutí obhájit sami k sobě, případně k někomu jinému. No a co samozřejmě nesmí chybět, tak to je skill tree což je ten strom zkušeností, který se rozvíjí na spoustu stran. Já jsem se začal vlastně teďka v tuhle chvíli budovat řekněme, válečníka, variora, je to tady rozdělený vlastně do tří částí, tohle je jakoby nějaká magie, tohle jsou jakoby střelné zbraně a pasti a tohle je warrior, což znamená, že tady jsou nějakým způsobem jakoby dva ty stupně a to jsou one-handed blades a tady tohle jsou one-handed heavy blades nebo weapons, což znamená, že jsou to ti těžké zbraně, se kterými bych já se chtěl jakoby v tuhle chvíli nějakým způsobem orientovat. Příští jakoby skill, který bych se mohl dát, tak to je to, že bych už mohl mít dvouruční těžké zbraně, ale protože tahle hra je udělána tak, že se můžete klidně, přestože jste zase tady s pěti, body, pěti body na tuhle stranu, tak se klidně můžete dostat až sem dolů, protože tady máte různý tady potom jakoby řekněme zkratky a ty zkratky jdou tím stylem, že potom si můžete samozřejmě zase tady vzít klidně už i magic healing, takže přestože jste se nezačali jakoby s kouzlením, tak magic healing si tady klidně můžete dát, potom přejít klidně semka a rozšiřovat si to jak sami chcete, což mě přijde jakoby velice zajímavý a celkem Originální v tom, že vlastně tady tím pádem můžete mít otevřený daleko větší ten, ten strom těch zkušeností, než by tomu normálně muselo být, než byste si museli zakládat nějakou novou postavu. Samozřejmě pát of exile spousta dalších her to taky umožňuje. Další, co tady je, tak jsou atributy, ty jsou rozdělený jakoby na sílu, na nějakou obratnost, na něco zle, jakoby v podstatě zkouzly. Na manu, řekněme na přesnost kvůli střelným zbraním a na obraní schopnost neboli endurance, což v tomhle tom případě, jakoby, jak můžete vidět, tak já jsem přišel zatím ve všech případech do té síly, protože si myslím, že v tomhle případě je to fajn. No a co se týče talentu, tak tady máte talent charisma, což vám pomůže v rozhovorech, do toho teďka já v tuhle chvíli investuju většinu svých bodů, nebo většinu všechny body, co jsem zatím měl, což jsme na tady lety dva, protože už mě nejednou pomohlo se vykecat v některých situacích a velice rád bych se dostal do fáze, že budu mít vlastně všechny ty tři body právě do toho charisma a potom bych se chtěl vydat asi směrem k lockpickingu ke craftingu, protože tady je spousta věcí, které si můžete i vyrobit, případně můžete tady různě odemikat různé dveře, truhly a podobně, takže v tom tak nějak vidím budoucnost toho, že byste tam mohlo vždycky získat nějaké ty lepší zbraně. No ale je tady toho spousta, takže v tomto případě tahle hra je opravdu hodně komplexní. Co se týče potom tady těch vašich postav, tak jim tady můžete navolit různé jakoby věci, které mají u sebe, skrze zbraně, kterých tady už teďka v tuhle chvíli pár mám skrze různé jakoby oblečení, které dokonce v některých případech znamenají i určitý frakce. To můžete vidět vpravo vlastně u toho, kolik to stojí a kolik to váží. Je tam vždycky taková vlaječka a ta vlaječka naznačuje to, ke které frakci to patří. Což znamená, že když máte oblečení některé frakce, některého toho, řekněme, zastoupení, tak vás tam nemusí pustit, protože třeba tu frakci nemusí mít rádi a přestože vy to tam máte jenom, abyste měli lepší obranu, Hold, prostě se to musíte tak nějak zbavit a doufat, že vás nepoznají, že třeba k té frakci máte nějaké lepší vztahy. Každopádně, aby jsme se tady jenom tak nějak nebavili, přestože si myslím, že to bylo důležitý a doufám, že vám to nevadilo, že jsem vám to takhle vysvětlil, tak uh, půjdeme trošku proskoumávat, půjdeme trošku proskoumávat tady tuhletu uh, úvodní, řekněme, úvodní město. Úvodní, řekněme, bych, klidně, bych, klidně bych řekl osadu, protože vlastně to, to minulé město, kde jsme byli, tak bylo daleko komplexnější, tam už to bylo vidět, že vlastně uh, se nějakým způsobem ta, uh, to město nějakým způsobem vyvíjelo už do delší dobu. Tady to bude hodně o tom, že jak vidíte, tak se to teprve staví, a začíná se to tady pomalinku budovat, je to něco nového, což znamená, že tady opravdu bude se teprve dostavovat různý budovy a podobně a to, mě, to se mně líbí. Mně se to opravdu líbí, ta hra je vlastně udělaná úplně jinak, než tomu je v případě, v případě jiných her. Máte tady spousta různých možností, kde se tady můžete nazbírat nějaký věci. Je to, je, takhle, já jsem si chvilku myslel, jestli to není náhodou to, že to kradete, ale podle všeho to není, že byste to kradli, což znamená, že je to fajn, protože v tomhle tom případě prostě jako tady můžete uh, se dostat k relativně zajímavým množství těch financí, které jsou samozřejmě potřeba, no a celkově se tady vlastně můžete nějakým způsobem dostat k tomu, abyste mohli začít přece jenom hrát o něco málo lépe. Upřímně řečeno si myslím, že na tady ten ostro jsem se mohl klidně dostat i s levelem 2. Já mám současné chvíli level 5, což není vidět, je to za mou kamerou, ale když se podíváme například semka, tak vidíte level 5, teď jsem ten level 5 získal, tak to je zrovna něco, co jsem získal právě díky tomu, že jsem se nehnal, nešel jsem hnedka někam, nějakým způsobem jakoby směrem k tomu, abych konečně jel na ten nový ostrov, na ten nový svět, ne, udělal jsem všechny vedlejší úkoly, co jsem mohl na tom městě, v tom minulém městě a díky tomu tady v podstatě zase můžete trávit daleko, ale daleko více času. Každopádně já se teďka budu popovídat s některým z člověků, který tady už nějakým způsobem žijou. Už si úplně nevybavu teďka přesně kvůli čemu si s tím mám pokecat, ale, ale pokecám si. Pokecám si, uvidíme, co z toho zejde. Myslím si, že to bude v podstatě jenom takový, jako by řekněme, odevzdání úkolu. Takže, takže by to tady v tomhle tom případě nemuselo být až tak těžký. Ty jo, to byl vlastně, vlastně, ten jeden z vašich společníků, tak ten měl trošičku problémy s tím, aby přepravil některé určité věci na tady ten ostrov, on k tomu neměl úplně povolení, tak jsme tak trošku tahali za šňůrky, za špagáty a povedlo se nám to. A teď to tady samozřejmě musíme nějakým způsobem odevzdat tak, aby to vlastně všechno jakoby do... Všechno jakoby tak nějak jakoby dopadlo tak, jak má, takže v tomhle tom si myslím, že tady ten úkol už nebude zas tak dlouhý. Každopádně ještě se musíme teda vrátit někam pro ty krejty, což asi uděláme. Já by nechci vám úplně prozrazovat nějaký ten hlavní příběh, nechci vám tady to zase úplně jak zbytečně moc ukazovat, chtěl bych to prostě tak nějak pojmout tím stylem, že si tady prostě ukážeme jenom opravdu tu základní mechaniku, abychom, abych vás zbytečně nepřipravil, řekněme nějakou jakoby potom vaši, vaši chvíli, kdybyste to hráli, ale musím říct, že mi to jakoby baví, musím říct, že jakoby ta hra je fakt dobrá, a přestože to dělalo, řekněme, relativně malý studio, tak si myslím, že se na tom dali hodně, hodně záležet a přestože některé ty pohyby nevypadají jak úplně teďka, řekněme, pohyby z nějaké nejnovější hry, tří například na těch schodech je hodně vidět, že ta postava v podstatě pluje, než aby, jako by se opravdu pohybovala pomalinku směrem dolů, ale to jsou prostě pro mě věci, které mi nevadí. Jo, v tomto případě prostě mě vůbec nevadí, že tady v některých těch situacích prostě ta grafika není úplně dokonalá. Jak jste si možná z nadpisku, nadpisku už mohli všimnout, tak já to hraju na Playstationu. Uh, hra samozřejmě vyšla i na Xbox, vyšla i na, uh, na PC, takže pokud byste chtěli, jo a já jsem, to je ta budovat tady, OK. Uh, tak, tak samozřejmě si to můžete hrát i na PCčku tam by ta grafika mohla být samozřejmě ještě o něco málo lepší, ale, ale tahle hra není o grafice. Tahle hra není o grafice, tady tahle ta hra je o tom, abyste tady nějakým způsobem prostě strávili tu danou dobu a nějakým způsobem bude to tady přelést. Tady to bude přelést, ale ale jestli nám to pomůže. Ale jakoby jinak je to fakt udělaný tě, stylem, abyste se prostě nějakým způsobem dostali co možná jakoby k největšímu, ne časovému jakoby rozpoložení, ale prostě je to o tom. Můžu tady jít? Asi můžu, ne? Dobrý den. Evidentně můžu, tak to jsme rádi. Vypadá to, že nás tady teďka v tuhle chvíli nikdo nebude zastavovat. A nebude s náma chtít ani nějakým způsobem šermovat. OK, tohle nejsou ty správný. Nahoře tady ještě něco je, nebo není? Oni jsou tady dva ty sklady, že jo? To tam jako by v tuhle chvíli bylo naznačený. No, tak to vypadá, že to bude v té druhé budově. Mhm. Tak teďka už je to jasný, že to bude v té druhé budově, takže Takže musíme pryč. Jinak to se týče toho načítání, tak to se mi docela líbí, že jako by ve většině případů, tak uh, můžu to přeskočit. I jo, pozor, takže abyste tady tohle přeskočili, tak byste museli být na levelu 2. V tom případě mi to zase přijde jakoby, jakoby zajímavý v tom, že prostě ne všechno zvládnete s těma atributama, který vy jste si sami zvolili. Já jsem třeba musel potom v jednu chvilku bojovat, protože jsem prostě neměl lockpicking na to, abych prostě prošel za jejich zády a odemčel si, brán, odemčel si nějaký, nějaký, dveře. Musel jsem je prostě zabít a získat ten klíč, ale jak říkáme, tady prostě spousta, spousta možností, jak to tak nějak jakoby, uchytit jak to tak nějak zahrát. A o tom mi to přijde zajímavější, jo? že to prostě není jenom o tom, že prostě se tady levíte nějaké věci, ale ve finále jako vždycky můžete jít tou stejnou trasou vůbec. Můžete to různě obcházet, většinou nějaká spodní jakoby, část, kde můžete právě jakoby, se proplížit, případně bojem. Ajajaj. Aj, aj. No. I don't concern myself with the commander's business. I should take a look into this. I have some friends here that must know what this is all about. Let me know what you discover. Now, let's mark these crates and get going. No. These aren't the right crates. Takže máme omarkovat jenom tam tu jednu nebo? Asi jako jo. Asi tím pádem jenom označíme tady tuhle jednu jedinou krabici. Evidentně jakoby jedna krabice byla to, co jsme potřebovali. Jako takhle, ono jich je tady asi víc, takže tak, každopádně jsme teda označili. A teď se jenom vrátíme, vlastně odevzdáme to a mělo by to být asi relativně všechno, takže tady tenhle ten úkol, je, je tady spousta úkolů, kterých se jakoby hodně pohybujete, to znamená, že jdete tam, jdete zpátky, ale zase to mi přijde jako něco prostě, co tak nějak asi k tomu patří, jo, vemte si, že prostě když když byste tak nějak jako prostě hráli opravdu nebo byli v téhle té době, tak prostě tady opravdu to chození je hodně. V některých případech vám to potom se zkrátí tím, že aspoň zpátky nemusíte jít, protože ta postava se objeví aspoň u vás a podobně, ale, ale ve finále si myslím, že to správně udělané tady tím stylem, ve kterém prostě jako by vy opravdu musíte relativně dost chodit, protože prostě ne vždy máte všechno úplně kousek. Tak tady nějaká další bedna. Každopádně je to, je to opravdu strašně taková hezká komplexní hra a sklízí velice pěkný hodnocení. Já jsem si například pročítal jakoby recenzi na Vortexu, tam to dostalo 8 z 10, což zase na to, že to není velký studio, tak je opravdu velice, ale velice pěkný číslo a opravdu tam chválili v podstatě jakoby tu komplexnost. Co tam byla samozřejmě minus, tak to je to, že většina těch budov uvnitř vypadá dost podobně, takže vlastně tady tuhle budovu, v podstatě totožnou, jenom stůl byl ne tady takhle na téhle straně, ale byl na té téhle straně, tak už jsem viděl párkrát, ale to jsou takové věci, které jako by té hře odpustíte. Ale prostě přijde mi, že prostě ve finále jako ta hra fakt jako má, má co nabídnout a pokud už jste dlouho nehráli žádný pořádný RPGčko, tak tohle máme. Tak si myslím, že to je prostě něco, co vám teďka v tuhle chvíli opravdu může tak nějak, řekněme, zkrátit čas čekání na nějaký další případný hry nebo cokoliv. My jsme teďka se samozřejmě rozšířili tady na ten úkol, Měli bychom se zeptat nějakých dalších prodejců, co jakoby, jestli něco neví, co se týče tady těch beden, proč byly otevřený a podobně. Ale tady těch úkolů na tady ten, ten styl je strašná spousta. Samozřejmě jakoby teďka v tuhle chvíli já úplně nechci samozřejmě tady jakoby vás ne zatěžovat, ale prostě nechci vám tady zbytečně ještě úplně ukazovat jakoby jenom, jenom tady tohleto. Jinak tady ten travel, to znamená, že by, když bychom teďka opustili tady tu naši lokaci, tak už budeme venku vlastně jakoby z toho města a tím pádem a bychom cestovali dál, což si nejsem úplně jistý, jestli teďka vůbec ještě můžeme, protože popravdě řečeno, já jsem teprve teďka přijel, já jsem teďka teprve do, dorazil tou lodí a tím pádem si myslím, že v tomhle tom případě ještě musím se ještě přece jenom ještě pardon, vydat i trošku na tu, na tu linku, linku na tu, na tu, hlavní, jakoby, hlavní jakoby úkolovou, protože musím se tady seznámit, musím se tady seznámit, musím nějakým způsobem jakoby vyřešit jakoby to, že jsem dorazil, protože já jsem z, řekněme, relativně ušlechtilého rodu a ten ušlechtilý rod tady má prostě v tuhle chvíli jakoby, uh, za úkol to tak nějak to tady rozšiřovat, dobít, získat si i tady reputaci, získat si i tady jméno a tím pádem jako najednou se tady pustit někam prostě úplně pryč, to města nedává smysl a zase je to jakoby logicky udělané tak, že prostě vy si to tady musíte tak nějak trošičku projít. Myslím si, že tady bude spousta právě takhle i vedlejších úkolů, který vás jako ne, ne úplně hnedka ženou někam pryč do toho volného prostranství. Naopak tady můžete zase strávit klidně, řekněme podle mě dvě, tři hoďky uh, s těmi vedlejšími questy, než vůbec prostě budete moc vypadnout. Což vám prostě zase zajistí nějaké ty zkušenosti navíc a to je přesně to je přesně ten styl, který bych já to hrál. To je prostě to, co já mám prostě rád, kdy prostě opravdu uh, děláte všechno okolo, než hlavní příběh, tak abyste potom v tom hlavním příběhu prostě přišli a byli daleko silnější, než byste museli být, nebo mohli být. A to mě přijde vždycky strašně zajímavý u těch her, kdy prostě vám to by ta hra nabídne a vy prostě tady můžete strávit strašně, strašně moc času. Protože prostě takhle podle mě to tak má být u těch her. Já jako teďka vám tady samozřejmě nechci jakoby zbytečně jakoby zatěžovat s těma, s těma, dialogama, takže v tomto případě to jakoby nějakým způsobem a proklikávám trošičku rychleji, než bych to normálně proklikával. Já jsem zase v tom takový, že se snažím jakoby v tom opravdu jakoby všechny ty rozhovory i pročítat, což mě po nějaké době třeba i omrzí, ale když na to máte ten čas a ten prostor, tak je to vždycky to nejlepší, protože potom vlastně získáváte strašně moc, řekněme, těch důležitých jakoby, aspektů té hry, jakoby právě i z těch dialogů, kdy prostě potom víte, co očekávat, co se děje a podobně což vám samozřejmě může napovědět potom třeba jenom zadání toho úkolu, ale, ale občas je opravdu lepší, když, když, to, když uh, to děláte stylem, ve kterém se prostě pročítáte opravdu úplně všechno. Tak. Tak, teďka by vyspovídáváme všechny tři, jako by uh, nějaký ty prodejce, to bychom si zase měli udělat nějaký svůj závěr. Já to teďka s jenom tak nějak prolítávám, abychom se ještě podívali víc, jak vypadá to město, protože to město je navržený moc pěkně. Je vidět, že opravdu jakoby v tuhle chvíli ještě v neúplně stavu, ve kterém by teď v tuhle chvíli se nějakým způsobem dalo považovat za nějaký obrovský město, naopak se teprve staví a to mě přijde velice zajímavý, takže v tomhle tom si myslím, že jakoby ta hra zase je vyobrazená trošičku jinak než většina, kdy prostě přijdete do obrovského, už vzniklého města, Tady prostě jste na novém, novém místě, na nové, no, novém ostrově, a podle toho to vypadá, takže Já si myslím, že jakoby v tom si myslím, že jakoby uh, To může jakoby být zase o trošičku něčem jiném Každopádně dostáváme se do fáze, ve které buďto mu můžeme nabídnout peníze, což by bylo 100 zlatáků Já mám 365, což je docela velké množství z těch 365 anebo pomocí našeho charisma na druhém levelu, máme 75% šanci, že ho překecáme Což samozřejmě v tuhle chvíli se pokusíme a když nám to vyjde, tak jsme ušetřili peníze, ale je to samozřejmě zase, no vidíte to, není to vždycky úplně potvrzený, Charisma Talent Checked failed, takže bohužel ani 75% tentokrát nevyšlo. A já teďka buď tomu můžu nabídnout ty peníze, anebo se sem třeba vrátit později s tím, že bych teoreticky díky nějakému jinému úkolu mohl získat nějakou jinou páku, což jako by v tuhle chvíli je pro nás teďka v tuhle chvíli asi docela fajn, protože protože v tomhle tom případě si myslím, že já teďka úplně nespěchám na tady tenhle ten vedlejší úkol a můžu velice jednoduše se třeba dostat buď to k dalším penězům, a nebo samozřejmě mohl jsem to ještě nějakým způsobem úplně zdržet, říkat si ty 75% není úplně moc, mohl jsem klidně teďka v tuhle chvíli se počkat, až bych dostal další talent, což ale není v každém levelu, třetí talent dostaneme na levelu 9, no a v tu chvíli bychom charisma měli, stop, jako ne, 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 nemyslím si, že 100%, ale měli bychom ho zvýšený ještě o něco málo, takže v tomhle si myslím, že takhle se to taky dá velice jakoby v, něk v některých případech zahrát, že prostě si řeknete, ty 75%, počkám si na level 9, až budu mít ten třetí charisma, tak se sem vrátím, překecám už určitě a začít potom v podstatě ten příběh zase se, by se rozvíjel trošičku jinak. Každopádně, co tady také můžete vidět, když mám tady vlastně v levou dole ten reset skills, tak to je díky memory crystalu, což máte z těch velkých monster, který jste zabíjeli, nebo já jsem zabil zatím jenom jedno, a to vám umožní to, že se vám smažou všechny tady tyhle ty body a vy si rozdělíte znovu. Což je, myslím si, docela taky zajímavá možnost, protože když prostě zjistíte tady po uh, deseti levelech, že vám prostě nevyhovuje to, co jste si zvolili, tak si to prostě smažete a můžete jít znova. To mi zase přijde zase něco, uh, něco, co se normálně úplně v těch hrách nevyskytuje, většinou je to haha, prostě začal si špatně, tak teď si prostě to užiješ s tím, co si začal, anebo si začneš novou hru tady v tomto případě se to dá jakoby, vyřešit tímhle tím stylem a to mě zase přijde jakoby, jako relativně zajímavá možnost, jak se prostě dostat do neúplně zapeklitých situací, ale já jsem se tak nějak řekl, že bych prostě chtěl být charismatický warrior, charismatický warrior, že prostě budu se stačit vykecat z těch rozhovorů, ale když už na mě někdo vytáhne meč, tak budu dostatečně silný, abych se ubránil bez nějakých, bez nějakých pastí, bez nějakých zbytečných mušket nebo cokoliv, ne že bych mušketu neměl, ale nechci úplně zbytečně používat. No a pokud mi to takhle bude vycházet, tak budu jedině rád, protože přesně takhle bych to chtěl. Každopádně tohle je truhla a podívejte se na to. Lockpicking level 2. Nemám klíč, nemám lockpicking na level 2, takže tahle ta bedna tady prostě bude. Tahle ta bedna tady prostě bude do té doby, buď dokud já nezískám lockpicking level 2, anebo třeba tady potom zmizí, kdo ví, ale Talo se přesně ty rozhodnutí, jo? Já mám charisma na levelu 2. Tentokrát mě to charisma ani nestačilo k tomu, abych tam překecal toho týpka. Ale kdybych ty dva charisma body měl na lockpickingu, tak se teďka dostanu tady krásně k nějakému pokladu v té bedně a třeba by to dopadlo všechno líp. A měl bych tam třeba 100 zlatáků, mohl toho tam uplatit, jo? Je tady prostě spousta tady těch možností, jak to takhle zahrát. To jsem vám teďka ukázal, že se tady dá plížit, což je asi něco, co jste tak nějak možná i očekávali. Můžete se tady různě plížit. Ono je to vtipný, protože vlastně jak s váma jsou tady tyhle dva další postavy, tak když se potom plížíte někdy, kdy vás jako nesmí vidět, tak ty postavy vaše tam jako by jsou, jako viditelný, ale naštěstí vám to neohrozí tu misi v rámci nějakého toho potichu, jako toho vašeho uh, kradmého postupu, je to prostě o tom, že vás nesmí vidět a ty vaše postavy tam v tu chvíli jakoby taky nejsou vidět což myslím, že v rámci takového RPGčka správně udělaný, protože ve chvíli, když jste tři a měli byste se schovávat za nějaký tady bedny nebo cokoliv podobného, tak by to bylo, řekněme, hodně, hodně složitý, takže v tomhle případě si myslím, že je to zase správně navržený tak, aby prostě vám to jakoby sice nedělalo úplně jednoduchý progres, ale na druhou stranu, jo, tady taky lockpicking, vidíte, tak, tak abyste prostě jako nebyli naštvaní na to, že vaše postavy NPCčkový, který tady prostě s váma jenom chodí, tak aby vám to neskazili ten progres. Každopádně lidi, já už to v tomto případě asi ukončím, nechci to tak nějak zbytečně natahovat, myslím si, že jakoby ukázka hry by to stačit mělo. Já se na Fall ještě určitě zaměřím, možná tak nějak za kamerou, možná na streamu, každopádně budu rád, pokud na moje streamy budete chodit. Další stream by měl být ve středu a ve čtvrtek, dneska tady teda samozřejmě tohle video vychází v pátek, takže to bude v podstatě až za týden další streamy, ale budu rád, když dorazíte, hrajeme tam teďka v tuhle chvíli nový NHL, -ko. možná se hrajeme Fall. možná vyjde nějaká zase další zajímavá hra. Každopádně doufám, že jste si tady tohleto video užili. Bylo takové zase něco trošičku jiného, Snažil jsem se to představit trošičku po té techni techni techničtější fázi nebo v techničtějším rázu než u některých jiných představení her, takže doufám, že jste to ocenili a že jsem vás třeba navnadil na Greedfall, protože tahle hra má opravdu co nabídnout a přestože já vám to třeba nedokážu teďka v tuhle chvíli úplně prodat, tak si myslím, že po pár hodinách hry byste pochopili, že tahle ta hra opravdu na to, kolik to dělalo lidí, tak má co nabídnout a jak říkám, i recenze se povedly, nebo spíše recenze chválí tady tuhle tu hru, má to kolem 8 hodnocení, což je podle mě naprosto super a já jsem zvědavý, já jsem zvědavý, kam se já v této hře dostanu a třeba i dokonce i do hry, pokud mě to bude tak moc bavit, anebo na to prostě budu mít tolik času. Takže se zatím mějte krásně lidi a uvidíme se zase u dalšího videa. Do konce týdne by mělo být ještě jedno video a to nejspíš v neděli, takže se na něj taky můžete těšit. Uvidíme, jestli to bude NFLko nebo NFL, -ko. každopádně bude to zase nějaká ta sportovnější hra. Takže se mějte krásně a užívejte si z víkend. Mějte se krásně. Ciao.